Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dílu mojí cesty na Olympii. Pokud jste si náhodou nechali ujít předchozí díl, který vlastně byl závěr měsíční udržovací fáze, tak vlastně nenechte si ho ujít, odkaz vám hážu tady. Byla tam ukázka aktuální formy, aktuální jídelníček a rozebíral jsem svoje výkony, ze kterých na jednu stranu jsem byl překvapený, na druhou stranu jsem poznal a vydedukoval pár chyb. A malinko mě to donutilo přemýšlet opět líp, učit se z vlastních chyb a o tom to celý je. Doufám, že dnešní díl se vám bude líbit, budeme rozebírat společně výsledky krevních testů, které mě přišly a ukážem si, co se dělo v tomhle tom týdnu. Jdeme na to! Co by to bylo, kdybychom nezačali společně tenhle ten díl nějakou dobrou náladou, ranní procházkou a východem slunce. Každý den, lidi, ať začne co nejlíp, ať máme všichni dobrou náladu a doufám, že se mě to povede trošičku přenést i na vás třeba tímhletím videem. Na začátek výjimečně bych vám chtěl poděkovat, že stále koukáte, že stále fandíte, píšete komentáře a jste pozitivní, like a superhuman. Dodává mě to sílu a dodává mě to motivaci. Takže díky. V rámci formy a tréninku v první polovině tohohle z toho týdne jsem přidával pár nějakých takovýchhle záběrů z cvičení a fotek, který byly víceméně dobrý. Trénink nebyl nijak úplně extra, protože jak říkám, první polovina nebo tři čtvrtě týdne, což je vlastně aktuální situace, byl deload, to znamená žádný velký výkony, ponížený objem práce, dá se říct, že jsem všude jel jenom jednu pracovní sérii. Místo do selhání tam byly 3-4 v rámci rezervy, abych prostě snížil obecně vyčerpání, zlepšil zase spánek, snížil prostě všechny možné rizika nějakých svalových bolístek okolo loktů, kloubů, který mě často jakoby potkávají a zároveň, abych se připravil na krevní testy. Protože na krevní testy je dobrý být velmi odpočatý, nebýt přetrénovaný, protože zvýšený riziko a zvýšený přetrénování může zvyšovat nějaký hodnoty. Takže jsem se pokusil nastavit se pěkně tak, aby vlastně to měření krevních testů po celém tomhle tom měsíci udržování bez jakékoliv suplementace dopadlo pokud možno co nejlépe. Za chviličku uvidíme, jak to dopadlo. Za chvilku vlastně jdu hnedka na odběr, ještě teďka to točím vlastně nalačno před tím, než tam vyběhnu k panu doktorovi a za 2 dny pravděpodobně budu znát již výsledky a rozhodnu se, co dál. A každopádně jsem odpočatej, cítím se dobře, cítím se připravený, hrozně namotivovaný a natěšený se do toho pořádně opřít. Což je vlastně dobře, protože to je takový jeden z ukazatelů toho, že jste opravdu ready, nejste přepálený, nejste přetrénovaný a jste, nebo deload se vyplatil, deload fungoval a jste ready se do toho opřít na plný pecky. Když bylo takovýhle volníčko, tak samozřejmě jsem se protahoval, uvolňoval, chodil jsem do sauny, horký vody, byl jsem v pohybu, byli jsme například i na výletu na dinosaurech tady v Polsku, kde nás překvapila manželka. Bylo to tam samozřejmě asi jenom na 10 minut, ale rád jsem si přečet, že některý zvířata tady měli 20 metrů na dílku a byli tady třeba před 80 milionama let. To je stejně šílený, když se nad tím zamyslíte. Před 80 milionama let. V porovnání zase s těma našima krátkýma životama, kdy řešíme, co bude za měsíc a za 2, ty 80 milionů let, nechápu, co tohle je za údaj. Kdo ví, co bude tady za 80 milionů let, jestli vůbec bude ještě existovat planeta nějaká. Třeba už potom budou mít nějaký roboty, který automaticky vám takhle udělají ping a budete ve formě. Naštěstí v tu dobu, za 80 milionů let, už mě to vadí nebude, protože už práci potřebovat jako online trenér nebudu. Zároveň jsem se rozhodl do domácích prací, které nesnáším, nejsem vůbec dobrý kutil. Opravil jsem tady jednu stěnu po klimatizaci, ve které byly zaražený úplně takový železný skoby, tak jsem je vyndával, dal jsem pryč hmoždinky, zadělal jsem zeď takovou pastičkou, kterou mě dal táta a potom jsem to ještě přetřel. Takže nakonec, teďka nebojte, vypadalo to ještě nakonec normálně. Dokonce jsem to zvládnul, protože jsem se překvapil. Opravil jsem lišty okolo baráku, ty vogovo stříhal jsem a moje posekal jsem trávník, vyčistil bazén, no prostě. Když nebylo co cvičit a tréninky byly lehčí, jak najednou byl čas dělat normální věci jako táta, ty vogo, jako hlava rodiny. A jak když mluvíme o ty hlavě, to jsem se i nechat ostříhat. No prostě pohodička, jsem opravdu připravený na tu nabírací fázi a těším se. Vzpomínal jsem celou dobu zároveň prostě na stage z Polska, kde jsem měl vlastně to moje asi nejlepší představení v rámci tohohle z toho roku. Skončil jsem na prvním místě a opravdu celý tenhle ten týden byl hodně pro mě takovej přemýšlivý, motivační. Měl jsem čas přemýšlet o tom, co dál, plánovat všechny moje další tahy. A uvidíme, ty Hugo, 8 měsíců nabírat, nebo skočit na nějaký závody třeba ještě dřív, flákat to, pokračovat v nabírací fázi, začít už se suplementací, nebo začít ještě pokračovat ještě ve zdravém, uzdraveném stavu. No, uvidíme, všechno nám to řeknou krevní testy, na který jdeme právě teďka.
OK, krevní testy. Zajímalo by mě lidi, který blbeček na internetu jde s kůží takhle na trh, jako jsem já. No, uvidíme. Takže, před chvíličkou jste slyšeli, že jsem vlastně šel na krevní testy, utekly 2 dny a dostali se mě do ruky nekompletní, bohužel bez hormonů, testy, které vlastně jsou po cirka 5 týdnech po závodech. Poslední rok a půl samozřejmě v rámci mé nové cesty na super suplementaci. Všechny tyhle testy potom byly malinko vždycky horší, nežli jsem čekal. Doktor plaší, protože sám tomu nerozumí, jak mi sám řekl. A vy prostě nevíte, co je ještě vzhledem k situaci, vzhledem k super suplementaci, řekněme, ještě správně, co má být a co už je třeba například problémový v rámci vašeho zdraví. Takže nejproblémovější a pro mě nejdůležitější ukazatel je tlak krve. Můžeme se tady podívat. První rok, vlastně po první nabírací fázi na 100 kg, jsem měl až 165 na 100 a klidový tep 100. Takže cítil jsem se katastrofálně, bylo to hrozný a měl jsem z toho nervy úplně v kýblu. Takže aktuálně jsem se teďka vlastně včera nebo předevčírem změřil na 122/67, což je pro mě úplně víceméně dokonalý. Řekl bych, že je to úplně dokonalý víceméně tlak, jak má být. A klidový tep okolo 60. Není to úplně normální cestou. Kromě toho, že aktuálně jsem již mnohonásobně dle svých zkušeností a naučení prostě super suplementace zlepšil všechny moje přístupy a prostě dávky jsou obecně menší, jo, a aktuálně teďka teda nebyly žádný. Tak vlastně i od doktora mám předepsaný Nebivolol, který se mu sám navrhnul a asi na třetí pokus mě to sedí nejvíc. To znamená, beru půlku prášku Nebivololu, který snižuje tep, snižuje tlak, je to beta blokátor a obecně vlastně může i trošičku pomáhat spalovat, může i uklidňovat a prostě obecně na tomhle tom prášku společně s novým režimem, lepší super suplementací, lepší i suplementací, protože na to beru i normální zdravotní prášky a lepším prostě lepší formě, lepším zdraví, jsem po stránce tlaku na naše srdíčko absolutně spokojený, takže tohle si držím pod kontrolou. Tohle podle mě nejdůležitější věc, protože spousta kulturistů, prostě čím víc vám roste váha i svalové hmoty, samozřejmě i tukové hmoty, je to náročnější na srdce a tohle je tichej zabiják, protože to většinou necítíte, že máte zvýšený tlak a prostě riskujete zástavu srdce. Řekněte sami dole v komentářích, kolikrát jste za poslední rok slyšeli, že nějaký kulturista či kulturistka umřela na infarkt. Takže tohle je víceméně pod kontrolou a jsem spokojený. Druhá věc jsou krevní testy. Krevní obraz, který tady není, ale byl poslaný taky, což je hemoglobin a hematokrit, je v pořádku. Druhá nejdůležitější věc, která se týká vlastně našeho srdíčka, jsou lipidy. Ty jsou samozřejmě zhoršené kvůli NOR-19 látkám, hlavně přednostně, které aktuálně teďka v závodní části byly, teďka jsou teda vysazené a do následující nabírací fáze je zařazovat určitě nebudu, tak ty vlastně zhoršují HDL cholesterol, zhoršují LDL cholesterol, což jsem před závody určitě měl. Měl jsem LDL cholesterol až 0,5, jo? Měl jsem tady 0,5 LDL cholesterol. To znamená, že tady jsem víceméně v pořádku. Cholesterol je opět věc, kterou chcete mít spojenou v rámci zdraví vašeho srdce v pořádku. Druhá nejdůležitější věc, která mě trápí a upřímně čekal jsem ji malinko lepší, je metabolismus dusíku, což znamená funkce našich ledvin. Urea je v pořádku, což je velmi důležitý ukazatel. Kreatinin a EGFR jsou zhoršené. Každopádně nebudeme plašit, já jsem teďka před závodama měl 160, z toho jsem plašil, to mě prostě velmi vadilo a měl jsem z toho hodně dlouhou, hodně nepříjemnou náladu. Každopádně posledních 8 let, co cvičím, naturálně, nenaturálně a mám váhu okolo 90 kg, se moje hladina kreatininu pohybuje okolo 125 až 135. To znamená, nezhoršuje se, to znamená, není to nejlepší, ale je to v pořádku. Měl jsem pro tento týden vlastně u doktora připravenou novou hodnotu, aby mě změřil cystatin C, kterou jsem teďka nastudoval a našel jsem si vlastně poslední dobou, že by měla ukazovat vlastně lepší výsledky a lepší funkce našich jater, aniž by to do toho jakoby hrála roli kosterní svalová hmota neboli trénink, protože kreatinin je určitě zvýšený díky tomu, že trénuju, že mám zvětšený množství svalové hmoty a proto to klame. Doktor plaší, ale nemusí to vůbec vlastně nic znamenat. Bohužel mě řekli, že tady u nás tenhle ten test na cystatin C, což mě mrzí, nedělej a musel bych do Hradce. Věřím, že by byl v pořádku. Každopádně tady je to trošku na hraně a ještě pravděpodobně zkusím zajet vlastně na nějaký testy do toho Hradce a uvidíme, jak to bude. Každopádně tady neplaším. Upřímně čekal jsem tady hodnotu aspoň 120, protože přeci jen dával jsem vlastně deload, vynechával jsem tréninky, vysadil jsem dokonce
dokonce kreatin. Hrozně jsem pil poslední dva dny, což všechno by mělo pomoci snížit kreatinin a bohužel se to nesnížilo. Každopádně na zlepšení ledvin nebo jater, bohužel, pokud se nepletu lidi, nejsem doktor, neexistuje žádný farmaceutický jakoby prášek na předpis. A to znamená, že jak snížit kreatinin, ztratit svalovou hmotu, přestat cvičit, snížit bílkoviny a jíst nejlíp jako vegetarián a mít podváhu. Což znamená přestat být kulturista. Bohužel tohle se mě netýká. Takže já i přes tyhle ty hodnoty musím pokračovat dál a budu se snažit, abych si udržoval stabilní hladinu kreatininu okolo těch 125 až 135. Potom jsou tady další věci, jako je sodík v pořádku, draslík, se kterým jsem měl problémy, je v pořádku, Ca a Ca ionizovaný, což je vlastně vápník, je malinko zvýšený o kousíček. Tady jsem dostal radu od doktora, abych snížil příjem vápníku. Dobře, dal jsem si asi moc sedelo navíc. Takže tady z toho nedělám žádnou velkou vědu. Hořčík v pořádku, vitamin B12 se mě už skoro srovnal, jednou jsem ho měl asi 1500, upřímně neznám důvod. A potom vlastně druhá nejdůležitější věc, kterou tady máme, jsou enzymy, které vlastně ukazují funkce našich jater. Játra jsou hodně přetěžovaná díky supersuplementaci, protože filtrují naši krev a tím, že berete supersuplementaci, například i nějaké alkoholy a tak dál, které, nebo pijete alkohol, bych to řekl česky, tak vlastně zhoršujete nebo přetěžujete funkci vašich jater. Tím, že musí se starat víc o filtrování vaší krve. Po prvních závodech, když jsem se kontroloval, tak jsem tyhle ty dvě hodnoty měl až 3,5. Minulý ročník, když jsem byl 3 měsíce na téčku 200 mg, což znamená TRT, tak jsem stále tady měl 2,5, z čehož jsem byl hodně, hodně zklamaný a překvapený, protože samozřejmě bychom se měli pohybovat v rámci rozmezí těchto hodnot. Takže teďka je to víceméně nejlepší hodnota, kterou jsem za poslední dobu měl a čekal jsem i lepší, ale bohužel se to nesrovnalo. Druhá věc, kterou tady vlastně jsem si jakoby doplnil, je tahle hodnota GGT, což je ukazatel, který opět není ovlivněný kosterní svalovou hmotou a tréninkem, který je tedy naprosto v pořádku a to mě teda uklidňuje a říká, že tyto dvě hodnoty, i když to prostě není nejlepší, tak vlastně moje játra fungují podle mě správně. Bohužel ani tady neexistují žádné farmaceutické přípravky silnější, které by mohly nějak srovnat vlastně játra a obecně se doporučuje ostropestřec, potom vám doktor doporučí ještě, co jsem to měl tam nějaký, nevím, prostě nějaký shit. Každopádně ostropestřec určitě beru a ještě bych vám doporučil třeba glutation. Potom je to hodně zlepšený tím, že správně zdravě jíte, což jsem zlepšil poslední měsíce, což jsou vitamíny, minerály, ovoce, zelenina, vláknina lidi. Vláknina mě pomáhá zlepšovat jaterní testy a díky tomu je mám lepší, než jsem je měl předtím. Takže tady to dávejte na to pozor. Takže za mě, i když to není ideální díky těmto dvou číslům, tak tohle číslo mě naznačuje, že moje játra jsou v pořádku a mohl bych se do toho jakoby zase opřít, jenom dávat například pozor na jedny druhy látek, které jsou prášečkové a omezit je na naprosté minimum, protože ty mohou přetěžovat játra malinko více nežli oleje. Tady jsme byli na lipidech, což je víceméně v pořádku, proteiny, celková bílkovina v pořádku, štítná žláza se srovnala po závodech, díky tomu, že máte nízké vlastně tukové hodnoty, tak bývá zpomalená u některých lidí, že jo, a já jsem ji samozřejmě měl v hyperstádiu, protože jsem používal nějaké tyhle ty věci, takže je to srovnaný, všechno v pořádku a vitamin D je v pořádku a bohužel jsem vlastně chtěl ještě tyhle ty tři hodnoty, které nejsou tak důležitý na ovlivnění nějakého mého dalšího rozhodnutí a vlastně plánování supersuplementace, protože jsem jenom chtěl hlavně vědět, jak budu na tom po měsíci úplně bez ničeho, bez PCT, po závodech, jestli můj estradiol a testosteron budou úplně krešlí, protože samozřejmě NOR19 látky, které se zařazují před závodama kvůli tomu, že mohou vám pomoci vlastně víc udržovat svalovou hmotu, mohou vám dodat a zlepšit metabolismus, udržet vlastně víc výkony, dodat více sílu, teoreticky se jim říká takový vytvrzovače, tak ty jsou malinko jakoby víc riskují doživotní zastavení produkce vašeho naturálního testosteronu. Takže jsem chtěl vědět, jestli se moje tělo dokáže zpamatovat či ne. Takže bohužel to malinko ještě trvá a doktor samozřejmě co? Má teďka 2,5 týdny dovolenou, takže doufám, že třeba zítra to pošle. Uvidíme na konci videa, jestli vám to teda ještě řeknu, anebo si to ukážeme až za 2,5 týdne, až skončí jejich dovolená. To mě docela vadí, ale uvidíme, no, jak říkám, každopádně to mě jakoby nemusí zajímat, jenom to bylo pro moji zajímavost do budoucna. Cítím se výborně,
cítím se, že vím, že dole všechno funguje, zdravotně se necítím nějak špatně, takže i věřím, že jsem to dokázal ještě nahodit úplně v pohodě, naturálně. Zrovna mě lidi volal shodou okolností i pan doktor, ať určitě přijdu ještě na kontrolu toho vápníku, aby nám to nelezlo směrem nahoru po ty dovolený, tak to jenom takhle pokontrolovat. Takže, abych celý tohle z toho ještě shrnul. Testy nejsou dokonalý. Ano, nejsou dokonalý, každopádně jsou víceméně stále stabilní v rámci těch nějakých problémových hodnot u ledvin a jsou mnohem lepší u jater. Což znamená, vlastně ty ledviny jsem si chtěl potvrdit tím cystatinem C, což mě mrzí, že nedopadlo, ale jak říkám, jsou stále stabilní. Pokud to neporoste, myslím si, že budu v pohodě a nic s tím nevymyslím. Znovu opakuji, i před 8-9 lety jsem měl stále tento kreatinin. Ty jaterní testy si budu hlídat teďka velmi poctivě, protože akorát mě jenom dávají naznačit vlastně v tom, že bych opravdu super suplementaci měl držet pokud možno na minimum a snažit se omezit příjem prášků, které vlastně procházejí dvakrát naší krví, protože játra se starají o filtrování nějakých látek z krve pryč, což znamená třeba nějaký tyhle ty věci, nebo například alkohol, který sice nepiju, ale chápete. Takže přetěžovat obecně játra co nejméně, žít zdravý životní styl a hlavně teďka teda pokračovat určitě co nejvíc na maximum ve vláknině, vitamínech a minerálech. No a teďka vlastně dá se říct, že všechno tohle mě naznačilo, že jsem v pohodě, jsem připravený vlastně jít do nějaký nabírací fáze, každopádně můžu mít tyhle ty hodnoty zdraví jenom chviličku, takže teoreticky bych prostě měl ještě nějakou dobu v této fázi zůstat a nebejt zas teďka nějak 11 měsíců, že jo, v nezdravé fázi, takže myslím si, že si ještě 1-2 týdny dám v normální off fázi, protože vlastně budu mít i lehčí tréninky, takže začnu přidávat asi až postupně podle toho, jak se budu cítit, že můj výkon to potřebuje. Nebudu nikam spěchat, užiju si ještě zdraví, protože opravdu se cítím absolutně zdravej, absolutně výborně, po psychický i fyzický stránce, tady to mám trošku potvrzený, jediný zklamání, čekal jsem ten kreatinin i tak těch 120, ale v pohodě, jo, myslím si, že to bude dobrý. Lidi dávejte pozor na tyhle ty věci, i když mě to vždycky vaří krev, je to pro mě nepříjemný, mám strach z toho, co mě to tady ukáže a občas prostě nevím, co dělat a co řešit a podobného. Pokud jste naturál, třeba i nenaturál, jednou za čas si to zkontrolujte, ať to máte pod kontrolou, abyste potom nebyli překvapený. Hlavně pozor i na ten tlak. Mimochodem tlakoměr si můžete koupit domů, jo? A ještě jsem teda chtěl úplně, jsem zapomněl dodat, cukr v krvi je také v pořádku, ten si kontroluji. Cukr v krvi mimochodem také může potom přispívat špatný funkci ledvin i třeba jater, takže kdyby třeba to bylo nějak dlouhodobě všechno tohle zhoršený, mohla by to být příčina, ale tyhle ty věci mám v pořádku. Takže starat se o ledviny, starat se o játra, starat se o tlak, to je moje hlavní priorita a potom teda ještě uvidíme, jak ten testák a estradiol, kortizol. Ještě než se mrkneme a rozebereme aktuální formu versus startovní váhu, společně se vším měřením, tak se mrkneme lehce na jídelníček, který jsem dodržoval v průběhu tohohle z toho týdne. Můžete se mrknout na nákup, který jsem zrovna dělal včera, vidíte, že i když je to udržovací lomeno nabírací fáze, rozhodně tam nejsou žádný kraviny. Víceméně úplně všechno na celém pultu, co vidíte, byly zdravé věci a pak tam asi 75 kg lososa, protože byl kousek ve slevě, takže jsem to tam musel nabagrovat všechno. A na závěr jsem si koupil za odměnu tyhle ty perníčky. Dám si je za odměnu po prvním super suplementačním tréninku nohou. Haha, dobře, hnedka to vyroste o 51 kg svalových hmoty. Takhle prdlej jsem. Jinak jídelníček od začátku víceméně stále stejný. Žužlal jsem to celý měsíc přibližně na, řekněme, 3800 až 3600 kalorií. Některý loadny volný bez tréninku jsem na 3500, 3600. Některý tréninkový dny 3800 až 4000. Potom jsem tam měl pár videí na YouTube, kde jsem vlastně třeba 4,5 tisíce kalorií. Jednou dvakrát jsme byli grilovat s rodičema, jednou jsem byl s Verunkou na jídle a některé tréninky nohou byly třeba zase 4,5 tisíce kalorií. Takže opravdu průměrně v rámci rozmezí 3,5 až 4,5 tisíce, průměrně 3800. Znovu se mě jenom potvrdila velmi důležitá informace, se kterou budu počítat vlastně i do budoucna. Poslední rok s ní počítám a stále se překvapivě drží. Můj udržovací střed okolo nuly je opravdu přibližně 3600 kalorií. Takže až budu vycházet a přestupovat do diety, vím, že přibližně 3000 kalorií bude takový ten ideální spot, 500, 600, 700 kalorií v deficitu a teďka, jak třeba budu přecházet pomalinku více do nabírací fáze, tak budu chtít bejt třeba 3800 až 4000 kalorií průměrně tam, protože to bude, řekněme, 300-400 kalorií surplus. Do surplusu se dává většinou lidi, když chcete nabírat kvalitně a jste už pokročilej. Čím menší surplus, tím lepší, dostat
výsledek pro svalovou hmotu, ale méně tlustý budete, což je určitě můj cíl, protože cíl je clean bulk. A musím říct, že opravdu se mě podařilo zlepšit ještě trávení, každým týdnem se to zlepšuje, to znamená, že aktuálně jsem třeba okolo 35 gramů vlákniny za den, z čehož jsem neskutečně nadšený. Mám v každém jídle nějakou zeleninu, používám mnohem více vločky, mnohem více brambory, nemusím se už tolik starat o draslík, to znamená opravdu třeba ty banány jsem zase mohl navýšit, používal jsem vlastně všechny možné zdroje, jako třeba například hrušky, jablka, používal jsem tam i meloun, kantalope, občas ty brambory se z toho nemusím bát, špenát zase jsem začal používat, ty houby jsem zase začal používat, takže prostě jídelníček je konečně dobrý, zdravý a promítá se to opravdu i v rámci těch zdravotních výsledků, takže super, chutná mě to, ideální, dokonalý, jsem naprosto spokojený. Samozřejmě občas si nějak prdnu, jo, občas jsem trošku nafouklej, úplně v pohodě, ale třeba 35 gramech vlákniny je to srovnatelný, je to lepší, než když jsem měl 10 gramů vlákniny v přípravě půl roku směrem dozadu, takže pohodička. Snídaně většinou bývají kaše lidi, jahodová kaše s nějakým naším proteinem, izolátem, k tomu rejžová kaše, med, ovoce a jereme. Makroživiny napíšu poslední týden vždycky u každého toho jídla, nebudem to zbytečně prodlužovat před tréninkem. Většinou si udělám cuketu, přibližně 100 gramů, dám si k tomu rejži a dělám si buď tilápy nebo kuřecí prsa, smíchám to dokupy, rozmixuju to, dělám si teďka vomáčkový mixy. Úplně lahodný, hrozně mi to teďka chutná po tréninku. Největší jídlo dne, rozmasakrovaná podobná kaše, která poslední dobou mě nějak jsem dostal chuť na ty čokoládový a perníčkový příchutě, takže jsem začal přimíchávat zase kakao, na to jsem zapomněl. Výborný zdroj draslí. Vápníku, celkem zdravá potravina, holandské kakao samozřejmě, a takže společně s naším izolátem, bílou čokoládou, rýžovou kaší nebo mléčnou rýžovou kaší a trošičku medíčkem, banánem, jablíčkem, k tomu přidám ještě trošku tohodle kaká a udělá to krásnou čokoládovou nebo perníčkovou takovou příchuť, když tam přidáte ještě trošičku z kořice. Po tréninku to tam teče, přichází odpoledne, kde začínají vlastně už teďka přibývat tuky, protože doteď to všechno bylo víceméně low carb a dá se říct, že jsem tam vždycky jenom do těch předchozích jídel trošičku smrt mandlové mouky na trošičku zase vitaminu, minerálu, vlákniny a draslíku a samozřejmě zdravých mononasycených tuků. Tak teďka už tam mám trošičku méně zdravých tuků, ale snažím se to držet tak nějak co nejvíce rozumně. Miluju teďka sýrový jídla, točil jsem i nějaký poslední videjko teďka nedávno, top 3 sýrový šílenosti. Nevím, jestli už je venku nebo není, každopádně nenechte si to ujít. Sejr rozmatlaný na hubě, výborný. Nemáte pak pocit vůbec toho, že potřebujete cheatovat. Dělám si buď pizzu nebo tortilu, a nebo třeba prostě normální rejži, dělám si to na pánvice, k tomu prdnu sér mozzarella, dávám k tomu takovou light sírovou pomazánku, která je vlastně nutričně jako skyr, to znamená asi 11 gramů bílkovin na 100 gramů, 3 sacharidy, 0 tuku, takže společně s tím dám vždycky dýni, udělám si vomáčky, prostě je to sérový šílenství, špaldová mouka v základu a úplně dokonalý jídlo, už jak říkám, malinko méně sacharidů, více tuku. Potom poslední jídlo, dělám si občas třeba takový jednohubky nebo toustíky, klasicky bílý pečivo, občas tam mám vajíčka, chleba vajíčku, dělám si k tomu většinou často i lososa nějakýho, nebo si to prostě klasicky udělám jakože rejže, třeba například se špenátem a k tomu si dám lososa, prostě takový různý kombinace, ale obecně při princip je takovej, že vlastně první tři jídla jsou více sacharidový, poslední dvě jídla jsou více tukový, v každém jídle celkem okolo 50-53 gramů bílkovin a dokupy tedy kalorie podle potřeby. Tuky si držím okolo 70-75 a sacharidy podle toho, jak nízký nebo vysokokalorický den mám. Tohle to aktuálně teda budu posouvat přibližně o 200 kalorií nahoru, žádnej velký skok nebude podle mě potřeba, takže dá se říct, že opravdu ty úplně volný dny, kdy se budu flákat, budu mít 3700-3800 kalorií, tréninkovej den 4000-4200 a uvidíme, jak se to bude zlepšovat, protože cíl určitě bude, dá se říct, co pokud možno nejlepší clean bulk. Suplementace pro zdraví zůstává taková stejná. Nejdřív začnu okolo tréninku, beru kreatin, glutamin, Rise and Shine nebo Take It, podle toho, jak se mě to chce. A po ránu beru vitamin D3, multivitamin, potom tam beru omega-3. Omega-3 mimochodem beru se 3x denně, takže mám 3 gramy omega-3 mastných kyselin pro zdraví srdce a doplnění vlastně prostě omega-3 mastných zdravých kyselin do našeho těla, abych rozhodil poměr omega-3 ku omega-6 mastným kyselinám a byl celkově zdravější. Zároveň po ránu beru berberin na lepší citlivost na inzulín a vstřebání sacharidu a potom vlastně například beru ještě věci na játra a ledviny, což znamená glutation, ostropestřec, mám tam potom i chlorelu ještě a beru laktobacily. Potom beru večer zinek,
hořčík, melatonin a kozlík na lepší spánek. Krásně se mě spinká, poslední dobou je to dokonalý. No a dá se říct, že vlastně ještě tam mám pořád takovou jednu fintičku, která se jmenuje Froskolin, což by mělo zlepšovat metabolismus, podporovat hubnutí a podporovat vlastně nabírání svalových hmoty, takový suplement, který, já nevím, tak nějak osobně mu hrozně věřím. No a aktuální měření, jak to dopadlo od začátku versus teďka. Takže na začátku uvidíte vždycky ukázanou hodnotu a aktuálně jsem teda na 79,5 cm. Samozřejmě břicho plný vlákniny teďka se vyrostlo směrem nahoru, trošičku tuku tam je a váha 89 kg. To znamená, že vlastně cca 4 kg za první měsíc v rámci reboundu po závodech, což je pěkný. A teďka se podíváme na to, jak to vypadá i vizuálně. Jdeme na kontrolu formy. Mám tady vlevo 2 dny před závodama, což je vlastně 5 týdnů dozadu a vpravo je moje aktuální forma. Rozdíl kilogramů vidíte napsaný teďka. Tady napsal jsem to doleva i doprava. A jdem se podívat, jak to teda aktuálně vypadá. Znovu připomínám, je to 5 týdnů v udržovací, mírně hodně nabírací fázi a cíl bylo udržet formu pokud možno co nejlépe s tím, že samozřejmě tuky trošičku vyrostou, ale určitě nebýt v deficitu. To znamená podpořit svaly, podpořit regeneraci, hlavně snížit vyčerpání, uzdravit se a vlastně posledních 5 týdnů čisto od suplementace, žádné PCT ani nic takového. Takže první formička, rozhodně hnedka vidíte, samozřejmě úsměv, úsměv, ale když to vezme od ramen, vidíme žilnatost, vidíme ostřejší hrudník, vidíme malinko uší, propadlejší hrudník, vidíme více vyběhlý křídla, více vyběhlý tyhle ty svaly, nohy jsou prořezanější, trošičku žilnatější, ale jsou malinko více vyfouklý oproti formě vpravo. Tadyhle je to určitě vidět nejvíc, když se podíváme na hýždě. Na hýždě ty jdou poslední dolů, první jdou nahoru, takže je vidět, že oblast v tyhle části mého těla je určitě někde malinko jinde. Když se podíváme třeba na hrudník, je to malinko méně prořízlý, samozřejmě i bok břicha je méně prořízlý, jo, rameno je žilnatější, žíla tady protaženější, takže ty detaily tam trošičku obecně je vidět, že všude mizí. Zadek opět je vidět, že tadyhle je pěkně prořízlej, jsou tady vidět i žíly, tady už se nám to pěkně krablatí, pohodička a spodek zad opět je vidět, že teďka to pauznem, spodek zad je vidět, že malinko je tady více prořízlej, je více vyrýsováno oblast křídel, žíla v mezitrapézové oblasti, ostatní je víceméně velmi podobný. Tady vidím větší ramena, větší ruce, všechno malinko víc plný, nohy jsou širší, trošičku víc do strany a ne, že by se třeba ztrácela nějak velmi rapidně celkově ta vyrýsovanost, ale obecně na všech fotkách bude úplně jednoznačně platit, že všechna vyrýsovanost a žilnatost postupně se ztrácí. Tady vidíte třeba určitě, že jo, že zas prostě všude. To břicho je menší, ty nohy jsou menší, ale vyrýsovanější. Mám pocit, že pěkně se mě plnějí a zlepšují ruce. Podívejte, tady to docela vidět na tomhle tom bicáku. Tricáky se ještě zatím držej, jo, prorýsovanost v podpaží. Samozřejmě na vnitřku rukou tam se tuky jen tak netvořej, takže předloktí a ruce jsou stále v pohodě. Ale obecně je tady vidět, že jsem takovej malinko menší, prostě zmenšená verze a ty 3-4 kilíčka tam jsou vidět. Zadek stále se ještě drží, není to úplně zalitý, vyblitý, jak tady sami vidíte. Triceps má ještě všude pořádně čárky, záda taky úplně ještě nejsou zesračkovaný a je vidět, že to ještě v dobrý formě je, přesně takhle blbě. Přesně takhle blbě u toho můžeme čumět, ale je prostě obecně vidět, že se to zhoršuje. Bok nohy a obecně nohy se mě fakt celkem docela držej, jsem z toho překvapený. Zase zkontrolujeme hýždě, malinko menší definice. Je plnější ty záda, i když stále ještě nějaký ty detaily tam všude jsou. Myslím si, že můžu být na sebe hrdý, myslím si, že na sebe můžu být spokojený a upřímně, když se koukám na tenhle ten progres v rámci toho, že je to naturální fáze teďka vlastně a dá se říct, že je to po závodech, kdy většinou byl jsem asi 160 dní v dietě. To znamená, že vám hnedka okamžitě hrábne, jebne, vy všechno chcete zprasit, sežrat a zahodit, tak je to nejlepší rebound, nejlepší po závodech,
závodový období, který jsem kdy zažil, který jsem kdy zvládnul. Takže udržel jsem to, samozřejmě zhoršil, ale lomeno. Udržel jsem to podle mě velmi dobře. Jsem na sebe hrdej, jsem na sebe pyšnej. Dopadlo to mnohem líp, než bych čekal, protože moje bicepsy to krásně dokazují. Podívejte, ještě to vůbec není špatný. Takže vlastně výkony, forma a základ pro další následující nabírací fázi si myslím, že je velmi dobrá. Nemám nahoře žádných 15 kg tuku během prvního měsíce, jako jsem bohužel občas u závodníků po závodech slyšel. Žádný velký rebound v rámci vody, to znamená, moje srdce není v nezdravém nějakém stavu, protože když pak naberete po závodech 10 kg v rámci držení vody, tak ten tlak s tím rapidně ještě skáče směrem nahoru. A je obecně vidět, že tělo je zdravější, je v pohodě, protože opravdu se cítím dobře a žádný velký extrémy, rapidní výkyvy nejsou žádným směrem nikam. Takže za mě absolutní bomba. Lidi, to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Doufám, že jsem vám předal spoustu informací, i když o některých je těžký mluvit, ale o tom to hold je. Dokument Alešova cesta na Olympii se vším všudy. Žádný keci, žádný výmysly, žádný lži, prostě reálná pravda na stůl. Dejte mi vědět, jestli se vám tyhle informace opravdu líbí. Mám v tom pokračovat a budu se těšit na další video, další díl příští pátek. Díky za každý like, komentář a mějte se parádně. Ať to roste. Pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady pro vás a budeme makat na plný pecky a uděláme z vás lepšího, zdravějšího a výkonnějšího, lépe vypadajícího superhumana. Let's go!